Agroturistika neboli dovolená na farmách či stacích se i u nás v Čechách těší stále větší oblibě. Jak takový pobyt vypadá, jsme se dnes vyrazili podívat i my. Vítejte u dalšího dílu magazínu Cestujte s námi. Ten pravý budíček kohoutím za kokrháním, rozcvička na čistém vzduchu a čerstvé mléko ke snídani. I tak začíná den na farmě. Každý den na farmě je trošku jiný, ale protože ta farma žije, tak ti hosté můžou kus toho života prožít s náma. Když chtějí, tak přijdou si s náma podojit. Člověk jim může u toho vysvětlit, jak takový chov vůbec ten celoroční vypadá. Když se dělají sena, tak nám třeba zrovna dneska se už ptali hosté, jestli to vyjde a zítra mi můžou pomoct se senem, takže budeme skladnit seno. Pobyt na stacích láká za posledních několik let stále více turistů. Samozřejmě je to hodně lákavé pro rodiny s dětmi, děti si to tady naprosto užívají, ale hodně sem jezdí i manažerské skupiny, právě ty lidé, kteří si potřebují vyčistit po tom týdnu nebo měsíci a roce práce hlavu. Lákadlo jsou klasické regionální potraviny, naprosto čerstvé výrobky od mléka, mléčných výrobků, sýry, samozřejmě med a maso a ty večery tady právě při pečení kousku masa jsou naprosto úžasné. Když jsme náhodně kdysi zjistili, že něco takového je možné využít. Jsme tady už po páté, vozíme kola, prostě Šumava je krásná. Já se tady vždycky odpočinu, je tady hrozně krásná příroda. Miluju zvířata, takže se tady vždycky přijdu na svíno, když krmím tady ty kozy, ovce, oslíky. Novodobá agroturistika je jakousi obdobou 50. let, kdy pracující inteligence jezdila pomáhat sklízet úrodu. V současnosti nabízí především pro lidi z velkých měst duševní odpočinek. Užitek přináší naopak i zemědělcům. Agroturismus je určitě vítaný zdroj příjmu pro zemědělce, zejména malé rodinné farmy. V Jihočeském kraji se domnívám, že jsou ideální podmínky pro provozování tohoto druhu turistiky. Je tady nádherné přírodní prostředí a řada aktivit, které nabízí právě pro turisty tento druh dovolené. Neměli by si to zájemci plést s nějakou luxusní dovolenou v divočině, takže se připravit na to, že jim třeba do svítání bude kokrhat kohout, nebo že je bude provázet bioaromaterapie v podobě například hnojiště. Na jihočeské farmy míří lidé například až z Ameriky či Izraele. Nejvíce turistů, a to z 90%, je ale tuzemských. Jak jste sami viděli, pobyt na takové farmě nabízí skutečný odpočinek od běžného schonu, proto neváhejte, podobné zařízení jsou na jihu Čech desítky. Pro dnešek už je to vše, mějte se hezky a zase za měsíc cestujte s námi.